tady se mi prosím podepište. Děkuji. A my se vám ozveme. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Všechny podmínky jste splnil a tím pádem jste přijat. Opravdu? Opravdu. Gratuluji vám a těšíme se na další spolupráci. Moc krát děkuju. Naschledanou. Jo, já to mám, mám, 71, 71, 71, 71, jo, já to mám, mám to, já to mám, jo. Mám. Dobrý den, no tady druhý sílek, no, jak mám zítra nastoupit, no, tak já volám, že nenastoupím, co? No já končím. Teda co končím? Já začínám. Co nevíte? Co nechápete? No mně to je jedno. Co? Naschle. Já to mám. Já to mám. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl. Dobrý den. Já tady mám výherní tiket. No tak gratuluju. No děkuju. Číslo máte správné. No. Ale bohužel nesouhlasí vám datum. Co? Jaký datum? To je nějaká blbost?